Až vyrosteš, vdáš se za muže, který tě bude do smrti milovat a budete mít mnoho krásných dětí a žít šťastně až do smrti. Co když tohle skončí jinak? Máma je na nás sama. Máma je moje hrdinka. Mám rád moji mámu. Když jsi sama na tři děti, máš kvůli vlastní blbosti exekucí a pak skončíš v azyláku, tak to prostě nikdy není jednoduchý. Ale i tak musíš zvednout hlavu a jít dál. Já neměla to štěstí na dobrý prostředí. V rodině byly problémy a je pro mě dost těžký o tom mluvit. Můžu jenom říct, že vím, co to jsou rodinné problémy. Zažívám, jak to může člověka poznamenat. Nemám vzdělání, jsem samoživitelka a práci mám nejistou. Ale já pořád věřím a nevzdávám to, protože doufám, že moje děti to ještě můžou mít úplně jinak, než jsem to měla já. Díky, že mi to pomůžete umožnit. Protože teď mám díky vám naději. Staň se i ty patronem maminek, které zůstaly sami. Nyní můžeme společně pomoci.